Dobrý den, vážení spoluobčané. Ráda bych vás seznámila s novinkou našeho úřadu. Připravili jsme si pro vás portál občana, přes který můžete vyřídit z pohodlí svého domova agendu, kvůli které jste museli chodit na úřad. Na portál občana se dostanete přes webové stránky www.městysvitavka.cz. V pravém sloupečku si najdete na portál občana a uvidíte odkaz přihlášení do systému. Do portálu občana se můžete přihlásit několika způsoby. Zde nám nabízí mobilní klíč e-governmentu, e-občankou, jménem a heslem, ale já nejčastěji používám bankovní identitu a přihlašuji se stejně jako do banky. Vyberu banku, plně ověřený přístup, moje přihlašovací údaje, potvrdím smart klíčem udělím souhlas. Nyní jsme na úvodní stránce, kde vidím nezaplacené poplatky. Kliknu na poplatky, rozkliknu si poplatek, vidím zde nezaplacený poplatek a můžu jednoduše zaplatit pomocí GoPay anebo prostřednictvím QR platby. Přes portál občana se můžeme podívat i na portál veřejné správy, kde si můžeme vyřídit různé životní události. Věřím, že budete s portálem občana spokojeni, ale pokud budete mít připomínky nebo návrhy na zlepšení, můžete nám napsat, a to pomocí formuláře, anebo na e-mail info@mestys-svitavka.cz.